Hezký den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu naší oblíbenou Hana Sahu Arach. Já jsem tě radši neskloňovala, abych se do toho nezapletla. Děkuju. Ahoj, buď u nás vítána. Děkuju za pozvání. Diváci se tě vyžádali, tak jsme s velkou radostí řekli ano. To jsem ráda, pozveme. Děkuju. No a samozřejmě všichni jsme zvědaví na ty nejnovější informace, na tom, jak ty vnímáš a jak nahoře vnímají, co se děje teď celý rok, co se děje ten těžký rok. Mm-hmm. A nejlépe, co se bude dít příští rok. No, je toho moc. Takže úplně to, čím začít, je prostě ta doba, kterou teď žijeme. To všechno, co se vlastně událo tímto rokem. To velké zastavení, tady ta situace pro celý svět, vlastně tady ten virus, který je tady pro nás jako obrovský dar, aby jsme si uvědomili, jak na tom vlastně jsme, jak na tom jsou naše strachy, jak vlastně přemýšlíme v těch situacích, které jsou pro nás jakoby nové, krizové, možná těžké, tak tohle všechno vlastně vede k tomu našemu strachu. To, co se vlastně děje po celém světě, je obrovský nátlak na nás všechny. Všechno vlastně ze dne na den se úplně proměnilo. A jak to teda vnímám, když se naladíme na to, co je zatím, vlastně když prohlédneme tuhle situaci a nedíváme se na ty média nebo to všechno, co nám je jako i předkládané, tak je to právě tím darem, tím největším světlem jít do absolutní hloubky, do absolutního toho, že nevím, co bude dál, úplně se vlastně pustím, důvěřuju a vede nás to, jak jsme se bavili, k absolutnímu vlastně očištění úplně všeho, co není v souladu se mnou, s mým životem, prostě v partnerství, v práci. To prostě jede úplně přes všechny vrstvy. Vlastně nemá zůstat kámen na kameni. Je to pro nás mnohé jakoby těžké, ale je to tak důležité, protože nás to vede k tomu osvobození. My všichni nebo mnoho prostě z nás jakoby neustále něco opakuje nebo neustále je pod nějakou energií, ať už kvůli druhým, tak právě kvůli toho absolutního vnitřního strachu, který máme nastavený v naší buněčné paměti, prostě v tom těle. A někdy si myslíme, že tak ani nereagujeme, že ten strach nemáme, že je to přirozené. Ale pak přijde nějaká situace vlastně v té přítomnosti a jasně nám to ukáže, jak na tom jsem. Takže já bych řekla, že teďko mi období takové zdrojové čistky sebe sama. Uvolnění úplně všeho, vlastně veškerých i karem lidstva, toho, co jsme jakoby sami způsobili na mnoha úrovních. A jsou to velmi silné věci. Jsou to věci, kdy jsme měli už i určité třeba vědomí, určitou sílu. Takže jak já říkám, čím je to jakoby krásnější, můžeme cítit nějaké ty synchronicity a tu lehkost v našem životě, tak ale to jde do té hloubky, do toho odkrytí toho, na co jsme ještě nebyli připraveni. Teď vlastně vyvstala úplně nová vrstva, že jsme pořád tak jakoby čistili ten koberec a teď jsme se jako skutečně nám vlastně někdo ten koberec odkryl, aby jsme se podívali, co pod tím kobercem ještě zůstalo, co jsme si neuvědomili, nebo nebyli jsme připraveni, tak teď toto období je to velká síla, která nás vede k tomu úplně se plně očistit, odevzdat, odpustit a jít skutečně jakoby sami do sebe, do svého srdce, do pokory a jakoby pracovat na sobě. Opravdu teďko k tomu vybízí pustit, očistit všechno, s čím já, moje duše, moje světlo, moje vědomí zdrojové, prostě tady na zemi není v souladu. Co jsem si já vzala jako za program, jako Hanka, která prostě se vytvořila do nějakého příběhu, ale vlastně je to naše iluze. Je to prostě jakoby matrix, který prostě
padne tím, že my sami se osvobodíme. To neudělá nikdo za nás. My si takhle můžeme sdílet ty informace, my si můžeme něco přesně předávat, ale ten krok toho osvobození, úplně puštění vlastně toho strachu a nastolení té svobody je vlastně na každém z nás. A já když mám kolem sebe jako nádherné lidi, světelné pracovníky, tak jim prostě ty strachy vyvstávají, jo, je to, nebo mají potřebu třeba bojovat za něco. Je teďkom zase, jak je ta situace, tak samozřejmě ta vláda a všechny tyhle situace je prostě světlo pro nás, aby jsme přesně se postavili do té síly a řekli ne, prostě ne. Já teď mám takový příběh vlastně z metra, kdy jsme neměli roušky. Jeli jsme metrem a byli jsme dvě a chodí tam vlastně jakoby revizoři jako policisté, takový, že dávají vlastně pokuty. A jeden vlastně nastoupil do toho vagónu, já jsem byla vlastně s kamarádkou, s Akijou. A jenom jsme se tak na sebe dívali a jsme si jako tak posílali, že buď úplně jakoby v klidu, vlastně nic neřeš. Ani tam nepouští myšlenky, že já teďkom jako budu něco hájit, jo, tím světlem a budu za to bojovat. To je zase prostě nějaká energie, nějaký boj. My jsme byli jenom úplně v té čisté přítomnosti. On se postavil prostě před nás, díval se na nás, já jsem se podívala na něho. Prostě s láskou nic, žádná energie. Žádná agrese, viď? On sklopil oči, dělal, že jakože něco zapisuje. Vůbec nic se nedělo, my jsme mohli úplně v pohodě vystoupit. Nikdo nám vlastně nic neřekl. A bylo to jakoby osvobozující, že jsem pak přesně dostala zprávy, že teďkom hodně lidí má potřebu za něco bojovat. A ono vlastně je to vlastně o nás. Je to o nás bojovat vlastně jakoby za sebe, jakoby za to, co já cítím, ale v tom, když něco člověk skutečně cítí a je tím celý naplněný vlastně každou úplně buňkou, tak tím je a už nemusí jako něco posílat někde a něco ovlivňovat. Prostě to se děje úplně přirozeně. Takže to je teďkom o tom vlastně o nás, o všechno o nás, o tom postavit se sami za sebe, do své síly, do svého srdce. Zase nerozpoutávat nějaké jako boje, ale nezradit sebe, tak bych to řekla. Už nezradit sebe a všechno to, co jsem byla, čím jsem byla, co jsem si myslela, že jsem, čeho jsem se prostě bála, nebo co mě manipulovalo, ovlivňovalo, tak to všechno teďko mi na čase pustit a osvobodit se. Vlastně s příchodem covidu, samozřejmě kdy jindy než v roce 2020 to muselo přijít, tak jsme dostali obrovský prostor tím, že se všechno zastavilo, nebo téměř všechno zapsalo, téměř na celé planetě současně celý ten rok, tak jsme měli možnost taky se zastavit. A ty energie nás do toho přímo nutily. A já jsem si všimla, jak vlastně se zvýšila ta intenzita té transformace, ta intenzita té očisty, že prostě i když člověk si říkal, tak máme volno, nechodí se do práce, jdeme grilovat na zahradu, protože bylo krásně. A ono to prostě nefungovalo. Ono to fungovalo jenom v tom případě, v tom uvnitřnění, samozřejmě do přírody ano chodit, ale když je to v tom správném poměru, ne, že teda se to budeme užívat a teď bude prostě, máme děti, že mají půl roku prázdnin. Prostě to zastavení, ta introspekce, a to mají takový, to je ten nejlepší případ, ten nejhorší případ vlastně. Spousta lidem se v nich projevilo to, co si myslí, že nikdy v sobě nemají. Ty hluboký existenční strachy, ta hrůza ze změn, hrůza ze smrti jako takový. A ta obrovská hrůza vůbec z nějakých, prostě z té transformace. No a vlastně ty média k tomu samozřejmě úplně ideálně napomáhaly, že ještě těch lidech to tam lovili, takhle klepali na to podvědomí a teď prostě se děje něco opravdu strašného. A opravdu to asi normálního člověka nemohlo minout, aby si nesáhl nikam hluboko a nezjistil, bože, kolik mám v sobě ještě strachu, jak na to reaguju, jak vlastně, do jakého chaosu mě ty strachy dostávají. Mm-hmm.
Já si myslím, že to zažili asi úplně všichni. Já teda jsem si taky procházela určitýma vlastně procesama zase tím, že jsem cítila, že nemám pracovat, že s lidma, že vlastně teďkom v tomhle období si mají přesně oni zastavit a podívat se do sebe, než já jim tam budu pomáhat něco předávat. Mm-hmm. Takže pro mě to bylo takové jakoby uvědomění, že teďkom i zkouška, vlastně, že teďkom nikomu nepomůžu, že vlastně, že teďkom ani nemám pomoc a že ani bylo nechci. Bylo by to kontraproduktivní. A já jsem ani nechtěla. Mm-hmm. Jo, já jsem cítila, že ani nechci nikomu pomáhat. Prostě jsem byla v těch energiích a říkala jsem si, když stejně všichni si musíme pomoct sami. Že tady toto vlastně předání, ta pomoc, to se děje etapy, to jdeme do minulosti hodně vlastně dávno a vždycky je nějaký nositel toho vědomí, co se sdílí, šíří, kdy se vlastně jakoby pomáhá, ale pak přichází určitá hranice té vlastně zodpovědnosti, že tak, ale teď udělej ten krok a většina těch lidí jakoby pořád hledá a pořád chcou berličky, pořád chcou nějakou jistotu. Jo, vlastně jistotu toho, že otázky jako už typu to vůbec nás jako měla bych udělat tady toto, měla bych teďkom opustit práci, protože se bojím, že kde budu mít peníze. Jo, to je přesně to, na to není odpověď, to se musí udělat. Pokud to cítíš, tak prostě odejdi z té práce a snad každý v nás by měl věřit vlastně tomu, že je o nás postaráno. Že máme takovou prostě obrovskou světelnou podporu, tolik bytostí, vlastně úplně jakoby všeho, i lidí kolem nás, jo? Že kdokoliv věřím tomu, kdyby se mu stala nějaká těžká situace, opravdu i neměl na ten nájem, že nemá i na těch sociálních sítích někde, když tu situaci napíše, že by mu někdo nepomohl. Vlastně vytváří se ty strachy, co kdyby, jo, a tohle, to je taky to, co se musí pustit, vlastně jít do toho absolutního vlastně neznáma, tím ale, že já to tak cítím, že už nemůžu vlastně dál se trvávat v něčem, co mi ubírá energii v té práci, to teď je kvantum lidí, teď vlastně každý odchází z práce, protože už se to nedá. Tam to jde tak jakoby fyzicky vidět, jak je jako to diametrálně odlišné. Práce ze systému, mm-hmm. práce myslíš. Přesně mm-hmm. tak, přesně tak, v tom systému. Ano, v tom, kde nám vlastně někdo říká, v kolik bychom měli vstávat a co teďkom dělat, když třeba nám není dobře. Jo. Takže tohle je to, co se nedá a ti lidi, ač neví, jak to bude a kde vemou vlastně hojnost, tak je to, že oni musí udělat ten krok a vlastně zjistit to. Projít tou zasvěcovací branou, to je vlastně naše zkouška. Ano. A tam člověk pochopí, že když se vlastně osvobodí a všechno to pustí, že všechno je nám k dispozici, všechno přesně, každá synchronicita, každý člověk, kterého potkám, je tak vedené, že to vlastně není možné. Jenom ten vlastní strach nám brání žít plný potenciál sebe sama na zemi. Ano. Ty jsi řekla jednu hezkou věc, že vlastně bychom si měli uvědomit, že je o nás postaráno a že máme v zádech spoustu bytostí, které nám kdykoliv můžou pomoct. Já bych ještě si můžu vložila, že každý bychom si měli uvědomit, že se sami o sebe dokážeme postarat ve všech situacích. Že vlastně my jsme první, po kom máme sáhnout, když se cokoliv děje, aby nám pomohl. My sami se o sebe vždycky dokážeme postarat. A spousta lidí, jak žijou v systému, tak ten systém vlastně jim tam podsouvá, že já se o tebe postarám, já jsem tvůj pán, systém, ať je to šéf v práci, ať je to prostě učitel, kdekoliv. Ne, my to musíme celý přeprogramovat a uvědomovat si, že vlastně my ručíme sami za sebe a tak, jak si to uděláme, tak to máme v tom životě. Když si o sebe postaráme, máme. Když si vytvoříme hojnost, je tam hojnost. Teď to je přesně ono, teď je to na nás. Ano. I ta situace, co se děje, o které vlastně už se mluví nevím kolik let, to převibrování do té páté dimenze, tak vlastně je na nás, protože my tady tím osvobozením, vlastně tou vlastní silou žití v přítomnosti, já pomáhám vlastně kolektivně zvedat ty energie té zemi. Ona má nějaké tempo, ona nějak plyne, ale ona vlastně čeká na nás, na tu naši sílu. Tam by nás ty věci spálily, ona nemůže prostě jen tak jako někde se převibrovat, skočit.
Jo, to vlastně jako nejde. My jsme ti, kteří společně každou vlastně naší jakoby vibrací se pozvedáme. Takže teď je to na nás. Teď jsme to prostě přesně my, na koho se musíme obracet, co musíme zjišťovat. Všechno je v nás. Nikdo to za nás neudělá. Takže vlastně naše energie individuální je velmi důležitá pro všechny ostatní, pro ten vzestup, o kterém tady neustále mluvíme. V podstatě to klíčové slovo, nebo ten klíč tomu vzestupu je osvobodit se, viď? Přesně tak, osvobodit se. Je to vlastně osvobození a svoboda. Ano. Teď jsme v procesu toho osvobození se, právě odsekávání toho všeho. A kdy padne ten matrix, asi to tak řeknu, kdy úplně jakoby prozřeme, podíváme se za to a vlastně budeme už v té svobodě. Takže ano, je to o tom osvobodit se, být ve svobodě. No to je vlastně, jak padne matrix v jednom člověku, že se tam všechny ty bloky prostě zpracuje a pustí programy, tak to vlastně pak je jak to domino, že? Přesně. Jeho světlo provokuje další a evokuje další a teď to vše dopadá jak... To je tak velká vlastně světelná stopa. Ano. Dalo ano. by se říct, jak velký třes, když někdo ano. tohle jakoby pochopí, tak to je... To se šíří jako celým vesmírem, tak každý to dokáže zaznamenat a říct si to podvědomí nebo ta duše. A zase někdo do to dokázal. Jo, je tam i ta naděje, vlastně já to dokážu taky. Jo, takže každý vlastně jsme důležitý pro ten celek, pro ty ostatní. Takže někdo si říká, že jaký je vlastně rozdíl mezi tím, že někdo transformuje skupiny a vlastně pracuje s hodně lidma denně. Nebo ten, který prostě pracuje na sobě a tohle dokáže, tak ta energie vlastně je tam srovnatelná, nebo nedá se to jakoby porovnat. Je to stejně jakoby tak důležitá prostě práce, když někdo tohle rozsvítí přes celý vesmír, tohle uvědomění té svobody vlastně tady v té hmotě na té zemi. Když se tě někdo zeptá, řeším velký problém, mám obrovské strachy a chci se jich zbavit, Jak mu poradíš? Mm-hmm. To je přesně ta hranice. A jsou tak mohutný, některé strachy ty lidi úplně paralyzují. Mm-hmm. A to je přesně jít do toho strachu, jít úplně do té paralyzace. A co je zatím? Jo, je to pro mnohé, je to vlastně malá smrt, nebo malá obrovská smrt. Ano. Já si myslím, že každý vlastně, kdo takhle pracuje, nějakou to duchovní smrti musel projít nebo prošel. Já jsem zažila taky smrt, kdy mi úplně všechno vlastně spadlo. A to, co předcházelo vlastně tomu okamžiku, tak jsem měla obrovský strach vlastně úplně jakoby o všechno. Jo, přesně o tu hmotu, o co vůbec budu dělat. A teď tam jdou tady ty jakoby konspirační teorie, že vlastně jo, mě tady někdo sleduje a někdo mi bude chtít něčem zabránit a vytváří to vlastně další strachy. Jo. A pak vlastně nic jiného u člověku už ani jakoby nezbíde, jo? Že už se vlastně úplně potřebuje v tom povolit, každou tu buňku úplně vydechnout a jít vlastně do té smrti, která je vlastně tím vysvobozením. Takže tam jakoby ta cesta je jakoby prostě jít do toho a postavit se těm strachům, podívat se vlastně na to. A já říkám i těm lidem, nějakou situaci máš, že máš opravdu strach, tak si ji projdi si ji ve vizualizaci a dojdi nějakého cíle úplně toho nejhoršího, co si myslíš, že by se mohlo stát. A když ti lidi to projdou, tak si vlastně uvědomí, že to až není tak hrozné, že si představili ten konec jejich prostě nejděsivější, ale že pořád tam vidíš, že je nějaké řešení, že vždycky je tam nějaká pomoc nebo něco a vlastně uklidní je to. Ono často vlastně, ano. My jak jsme na zemi, tak pro nás to emoční tělo je něco, co jako nikde jinde tak prostě není v takové jakoby míře, že tohle jakoby nám to tělo vyvolává, jo? Že mi třeba ten strach si říkám, OK, postavím se tomu, ale najednou každá ta buňka, jo, úplně celé to tělo má tam ten obranný jakoby ten mechanismus, jo. Takže vlastně mnohokrát jsou to jenom ty emoce a když jakoby to projdu i v té mysli, vlastně skrz to tělo, které tím projde, tak si uvědomí, že tam jako vždycky je nějaké řešení a tím pádem to tělo vlastně ty emoce se jakoby uvolní. Takže to je i tím klíčem, je vlastně to uvolnění. Uvolnění se a
hodně práce jakoby i s tím dechem, jo. Je nějaké krásné přirovnání, že když někdo se cítí jakoby blbě, je zhrbený, prostě pláče, a když se zkusí narovnat a prostě dýchat, tak nedokáže brečet, jo, prostě, jo, tady v té přímé vlastně energii toho dechu. Takže ten dech je taky tady k tomu velmi důležitý. Ale jít prostě, když tak si to představit, projít tím, ale prostě postavit se tomu. Vzít právě tu naši sílu na to, že je to na mě a já to zvládnu. A stokrát mi to nepůjde, ale já se nevzdám. A teď po 101. to prostě udělám, protože já se chci osvobodit. Moje duše potom volá, celé moje bytí, už chci být svobodný a proto musím i něco udělat. Ty věci nejsou zadarmo. To máš pravdu. Obzvlášť, než vlastně se to prolomí, tak se tam projevují takové příznaky katarzí, kdy vlastně ten člověk si to moc přeje, nebo vědomí si to přeje a to podvědomí se nechce pustit. A teď drží a dělá všecko pro to, aby se nemusel pustit. A pak vlastně nastanou ty katarzy, to je vlastně, že se to začne prolomovat, ten blok nebo ten program začne prostě bortit. A kolikrát mi lidi říkají, ne, mám pocit, že skončím blázinci, že to jsou takový stavy, tak nás to je smíně náročný stavy. A já říkám, no tak si vždycky řekni, právě se mi bortí nějaký blok, nějaký program, bortí se třeba celé ego. Hurá, můžu se z toho radovat. A budu hlavně svobodná, zbavím se toho, co mě celou dobu trápilo. Přesně tak, vlastně v těchto procesech je důležité se jakoby nějakým způsobem v tom podporovat. Ne i jako, že se v tom nějak uvěznit a říct si, jako, že mi to nejde, nebo začít se v tom jakoby moc nímrat, pitvat, ale i si říct jako hurá, tak i když je to těžké, tak už cítím, že to vlastně už přišlo. Ano, jste prolamli konečně. Jo, že už vlastně něco se děje, jako, to je to hruza, ale fajn, ano. Jako jsem přichystaná, jo, tak přesně dá tam i jako... Ne se za ty věci jakoby ponižovat, zase s mojí sílu sebe sama, ale dát tam tady toto světlo, tu podporu vlastně na tom, že to zvládnu, jako že to dám. Protože už to dali mnozí. Už ano. Nás je jakoby čím dál víc. Ano. A můžeme vlastně vidět, že tento rok, ať je pro mnohé vlastně úplně ten extrémně vlastně čistka. Vlastně to těžký. Je non-stop. Tak už těch mnoho lidí vlastně je, dalo by se říct, svobodných. A je nás jakoby víc a víc a stačí jít po ulici a někoho podívat se mu do očí a úplně jako cítím, že ten člověk už to jakoby pustil, že jako to pochopil, že tu bránu vlastně prošel. A jede to velmi rychle, takže teď je ten vlastně největší dar k tomu, dívat se, co mě obklopuje, jaké jsou vlastně nátlaky a jak na to reaguju já, jak já se cítím. Já si tam mám agresivitu, ta se taky hodně vynořuje. Mm-hmm. Právě ten pocit za někoho bojovat a vytvářet zase nějakou vlastně nějaké pnutí, zase nějakou vlastně další energii. A nebo jestli vím, že to je vlastně jakoby o nás, o tom, když každý se postaví do té síly a budeme společně, tak tohle už to nebude možné. Všechno to prostě padne. Ano. Je to vlastně téma roku, že osvobodit se ano. Od všeho. I od toho víru. Protože já jsem se tak jako bavila, koruna to je něco, co vládne, že jo? Vír, všichni jsme tady zavírovaní, jsme v systému zavírovaní. A já říkám, to máme teda do konce roku co dělat. A klíčový moment, že podzim tohoto roku a závěr roku. Přesně tak, teďkom vlastně rovnodennost. Nevím, co se bude dít ještě. Vím, že to je takové, že pořád jenom jsou zprávy, ale připravte se a neustále jakoby propouštějte energie, prosvětlujte se. Ty dávky světla se budou velmi jakoby násobit a bude docházet i k dalším věcem pro mnohé připravených, ale jakoby otevře se zase jakoby nějaký další uvědomění, nějaké vyšší reality pro širší okruh lidí a to zase zvedne určité vlastně strachy. Takže bude i na těch světelných pracovnicích držet určité vlastně vibrace, určité pole toho vědomí, že mnoho z nás vlastně si nese nebo neslo tu manipulaci v DNA skrze vlastně naše jakoby ty kódy,
to, že nám vlastně někdo jakoby něco buď odebral, nebo že došlo prostě k nějakému napadení. A nebo že ovládá nás. Manipulaci, přesně, ovládnutí. A tohle, pokud se zase otevře nějaká další vlastně galaktická vrstva pro širší kolektivní vědomí, tak tyhle strachy se velmi zase otevřou u těch lidí, kteří třeba ještě to jakoby úplně nevnímají nebo nemají uchopené, hodně pracují jakoby s tou zemí, ale to nebe, to ty galaxie a tady ty vlastně další bratři, sestry hvězdné, tak to pro mnohé jakoby bude taky velmi těžké. Velmi těžké a tam bude jakoby pro nás potřeba udržovat určitou vibraci toho vědomí a pomáhat vlastně pustit strachy z toho mimozemského, z toho vlastně galaktického, což je vlastně naší přirozenou součástí. My prostě, jak jsme šli cestou dolů toho vzestupu, tak teď opět jdeme nahoru a kor se k nám vlastně připojuje, stává se součástí nás to, co už naší součástí dávno bylo, kde vlastně jako se vlastně navracíme jakoby skrz ty vrstvy domů. Ale pro mnohé jako bude vyvstát, bude to pro ně taky vlastně těžké, protože mnoho lidí, ať vnímá jakoby alternativní způsob života a i karmu, dalo by se říct, tak pořád se nechcou otevřít vlastně té možnosti té komunikace, toho, té přítomnosti vlastně dalších hvězdných bytostí. A pořád tam mají jakoby takový nějaký poklop a říkají si ne, protože to je vlastně něco, co je úplně převyšuje. Ta práce s tou zemí, tady ty věci jsou velmi jakoby vysvětlitelné, pořád se dají jakoby nějak ošahat, ale tady už se stáváme vlastně součástí něčeho vlastně obrovského, kde mnoho lidí jakoby neumí pracovat, vůbec vlastně neví jak a je to postupná vlastně cesta pro nás, co se bude začít i hodně předávat. Čekám, ale že to bude až ten rok 2021. Tady ty energie teď pořád je to vlastně po určitou skupinu lidí. Vždycky začne jakoby nějaká energie pro nějaké skupiny, které jsou vlastně na to připravené. Vlastně veškerá energie, i když tady proudí, není okamžitě zaznamenatelná úplně pro všechny bytosti. Ano. Jo, takže jsou takové vlny, že teď to najede na nějaký okruh lidí, ty s tím něco udělají, zpracujou a teď to jede do dalšího okruhu a jsou to prostě jakoby vlny. Ano. A je to taky vlastně potřeba. Takže to, co někdo procházel už před půl rokem, tak je určitá skupina vlastně lidí, co to prochází teďkom, protože je to tak prostě všechno zase jakoby v souladu v té harmonii. Takže i to, co se vlastně bude dít, je teďkom vlastně ta rovnodennost, teďkom bude takovou vstupní bránou pro něco nového, ale vlastně zaznamená to určitý vlastně dosah lidí, pak bude vlastně ten nový rok, prosinec. Takže jsou to takové vlastně brány, takové okruhy pro ty, kteří prostě jsou buď připraveni, anebo zkrátka, kteří to tak mají mít. Jo? Tam se nedá říct, že vlastně o to, když to jde k té čtvrté vlně, potom už, že to jsou jako lidi, kteří jsou vibračně níž. Jo? Všechno prostě jako hraje v takovém dokonalém souladu. Je to tak naplánované úplně pro nás i pro to, jaké máme období, jak se cítíme fyzicky. Prostě všechno je úplně do detailu, ale nedá se to jakoby hodnotit a srovnávat. Já jsem v té první vlně a pak to jakože se nějak profiltruje. Tak to není, to prostě se tak jakoby udržuje a pulzuje, jak ano, srdce. Ano. Navíc může být rádi, že to nejde jedno téma pro všechny kompletně najednou, protože kdo by tady pracoval, když jsou všichni prostě v rozkladu a paralyzuje je jejich podvědomí, tak kdo by šel ráno do práce? Ano, přesně. A hlavně v rodinách to docela celkem funguje, že vždycky jeden má nějaký stav a ten druhý ho drží a naopak. Jo, to je úžasně zařízené, to je úplně vše? Jako dokonalé tady v těch rodinách a v tom, s kým se stýkáme, že vždycky jako je jeden, který tím prochází, ostatní tam jsou přesně v tom vědomí a pak může ten druhý tím projít. A vlastně je to úplně přesně zařízené tak jako pro nás. Vlastně všechno je úplně pro nás. Všechno je pro nás dár, všechno je pro naši podporu. To se jako není to jinak, je to velká iluze, když si někdo říká, že někdo mi něco dělá jako naschvál. Ne, je to všechno pro nás úplně. A s úctou řízené, s láskou, člověku, bytostem, planetě. Ano. A mimochodem to téma ovládání, manipulace, cítím, že už je velký najíždí.
A vypadá to, že podzim bude zajímavý, hodně výživný pro očistu. Obzvlášť to období štíra, tam to vždycky jde nejvíc do hloubky, než se toho 21. prosince, kdy se ohlašuje, že se spoustu věcí jakoby začne ukončovat a někam posouvat, tak bude docela náročný podzim. To přesně silný bude ten podzim, ano. To je přesně, kdy začnou ty větry a tady ty počasí a ten déšť a bude tam přesně ta hloubka a bude nás ještě to počasí v tom vlastně podporovat. Ano. Aby nás to úplně jakoby vyždímalo jakoby kompletně do toho diamantu. Diamant vlastně, když taky najdeme v přírodě, tak třeba ani nepoznáme, že je to diamant, než se vlastně obrousí do tého nádherné zdrojové čistoty. Takže ano, jo, ano, bude to hodně procházet, bude to těžké, nebo vlastně může to být pro mnohé i teď těžké, ale je to vlastně potřeba do té brány, přesně do toho slunovratu, do té zimy, aby tam už ty věci se mohly jakoby úplně změnit, jakoby svoji strukturu, úplně se jakoby přepolovat. A to vlastně záleží zase vlastně na nás, jak se tohle jakoby povede. Ono, ty plány, vlastně ty galaktické rady a všechno se vlastně plánuje, jak to udělat, jak to bude dál. Ty návrhy, co tam vlastně padají, jsou nějak dané, ale ve finále stejně vlastně závisí na té přítomnosti. My dáváme nějaký předpoklad toho, jak se to odehrává teďkom, jak to vypadá, ale pak stejně vlastně závisí na nás, jak skutečně, co s tím vlastně uděláme. Jako tohle zase je prostě pro nás galaktický jakoby takový vědomý vlastně skok obrovský, který může vlastně teďkom jakoby nastat a už nastává, ale je potřeba prostě ta čistka a být ve své vlastní síle. Ano. To je ten základ, který pak otevře ty brány úplně někde jinde. A už na to čekáme dlouho. No moc dlouho. A ještě více těšíme na příští rok. Na ten výdech. Až vydechneme po těch náročných měsících. Tam už ta energie by měla být velmi jiná. To bude. Bude tam pro mnoho prostě to osvobození, ta božskost, že v té přítomnosti úplně fyzické budou přesně vnímat tu dokonalou pomoc, to dokonalé načasování, to propojenost, bude se prostě setkávat jakoby rodiny duše na zemi, bude docházet úplně k novým spojením, k otevíráním jakoby konečně už i těch jako nových technologií, všechno vlastně, co je připravené, tak tam konečně začnou být ty impulzy vlastně v té hmotě. Už rozhýbání toho, co prozatím ještě jakoby stojí pod nějakou mlhou právě toho strachu i určitých jakoby skupin nebo i vlastně vědců, kteří díky svého nějakému renomé nebo nějakého institutu, který je vlastně dotuje, třeba nemohou něco zveřejňovat nebo jo, tak ještě se vlastně čeká na to, že oni si uvědomí, že vlastně je to taky jenom nějaký jejich postoj, nějaké iluze, že teď jsou jako někým a že by o něco přišli. Vlastně všichni musíme jít úplně do toho ukázat, co já vím, co já můžu prostě předat. Takže se čekají vlastně na tady tu jakoby vědeckou oblast a tady ty jakoby světelné mozky na zemi, aby i jakoby oni s tím nějak pohli. Protože oni už ty informace mají, už hodně těch projektů je otevřených, ale pořád se ještě čeká na to, OK, tak já můžu ztratit všechno, protože tady toto se má sdílet a je to pro to lidstvo. Ať to bude se mnou jakoliv. Teď jako je ten čas to udělat, takže čeká se vlastně, že tam už by to mělo být poté očistě takové, že ti lidi tam už to mít nebudou a právě se budou tyhle věci otevírat. Už prostě i jakoby ta finanční struktura se taky tam jako začíná už se jakoby úplně přetvořovat. Mnoho lidí pochopilo, že někdo má dar na to být magnetem pro finance a že to neznamená, že ty peníze jsou moje, ale já jsem ten magnet a vlastně to je ten můj dar a já to teď můžu vlastně se na to podívat, můžu to posílat tam, kde je to vlastně důležité. Já jsem správce těch peněz kolektivních a já je vlastně můžu tam přerozdělovat, kde to ucítím. Takže tohle se teď jako začíná taky hodně otevírat u těchhle vlastně bohatých lidí, kteří vlastně mají tento dar, že
vlastně čeká se zase i na ně, na to uvolnění té finanční struktury, aby vlastně nebyla držena, ale byla vlastně sdílena. Takže zase to tam všechno, je to ruku v ruce, tady ty aspekty, které se začnou velmi uvolňovat a bude se velmi rychle všechno měnit, velmi rychle. Tyhle lidi dostávají informace, dostávají zprávy, zažívají první kontakty konečně, takže sice neví, co s tím, ale už se to prostě děje. Už se to děje a bude se to dít ještě víc a budou ty kontakty fyzičtější, budou přímější, budou jasnější a stejně vlastně to bude pak jakoby o nás, co s tím uděláme, protože všechno to jsou rady, je to vlastně porada, které my máme začít být součástí a začít se vlastně radit ze vším, co nás vlastně obklopuje v dalších dimenzích, protože my jsme součástí toho všeho ostatního. Ještě by mě zajímalo, pokud teda konečně se budou moc uvolnit projekty, které na sebe už dlouho čekají, to znamená volné energie a další, kde, v čem bude ta jistota, že se to nezneužije, že to někdo, nějaký korporát nebo konkrétní osoba, že to nezneužije? Mm-hmm. To je přesně to, co si procházíme teďkom. Tady ten proces té očisty a té smrti, ano. Jde do takového vlastně bodu, takové hloubky, kde člověk, který vlastně teďkom toho nedosáhne nebo se plně neočistí, k tomu jakoby nebude mít přístup, nebo se to prostě nebude dít, bude to jakoby mimo něho. Tam je absolutní vlastně jistota, je vlastně ta naše bytost, to naše srdce a to, že jsme součástí daleko vlastně větší jakoby skupiny nebo bytostí, které vlastně jsme už pak schopni i vnímat, komunikovat a vím, že tohle už jsem si někdy zažil, že už jsem manipuloval, že už jsem mohl zneužít tu sílu a teď, že už to tak vlastně jakoby nechci a že jsem s tou rodinou nebo s tím vším, co mě obklopuje, já v absolutním souladu s tím, že vím, že pokud bych klesla někde nebo do ega nebo něco jela jinak, než je pro to nejvyšší dobro, pro ten zdroj, že budu zastavena, že mi to bude oznámeno a že já to poznám. Už to nebude z toho hlediska, že jsme si to chtěli vyzkoušet jako kdysi, být ti vládcové nebo držet tu moc a zkusit, jaké to je být tím mocným. Tak u mnoho z nás už si to prostě prošlo a zažilo. Takže teď to jde do toho úplného bodu, že my sami budeme vlastně v takovém otevření s tím vším, co nás obklopuje, že budeme prostě zastaveni. A co ti, kterým současná transformace ještě jako nestačila, nebo na který nestačila, kteří mají tak silné bloky, tak silné ego, a jsou to ti v těch tajných řádech a stínových vládách, kteří tady ovládají planetu, a jsou hodně, hodně temní. Co ti na ty takové věci vůbec nefungují, protože oni ani nepřijímají ty myšlenky, tak, že dělají něco špatně. Já jsem se vlastně, když jsem se tady na to jakoby dívala, když jsem se o tom jakoby ptázala, tak jak to bude dál, tak pro mnohé z nich vlastně, co se vytváří, už právě ty rady, tady to, co se radí, je vytvoření dalších vlastně jakoby paralelních jakoby realit, vlastně nějakých paralelních realit, kdy vlastně to bude všechno úplně přenesené vlastně i s celou tou vlastně dosavadní strukturou, že oni budou dál vlastně pokračovat tady v tom mocenství a vůbec vlastně nepostřehnou, že jsou někde, jakoby, že jsou jinde. Tohle vlastně ani my nepostřehneme, jakoby, jo, že něco se děje, protože to přichází vlastně úplně automaticky, jakoby přirozeně. Jo, že to není tak, že a teďkom nějaký, jakoby, oni zažijou nějaké přemyslení, nějaký skok. To prostě jako se implementuje, nevím, realita do reality a budou vlastně dál pokračovat tady v tom, co ještě chcou zažívat. Že ještě chcou držet tu moc, že ještě chcou pochopit. Tak tohle někde dál bude jakoby pokračovat. Jestli to bude paralelní jakoby země, nebo to nevím, jo. Tam to nevím, jak to bude. K tomu nemám jakoby nějaký přístup. Ale bylo to, že kdo není vlastně schopen, tak samozřejmě zase je to široké spektrum. Bude docházet k úmrtím. Bude prostě docházet odtajněním a k určitým
věcem, ale další je, že kdo vlastně nebude jakoby tohle schopný, tak, tak je pro něho vytvořený vlastně plán, v kterém on je tam ta, ten zákon té svobodné volby, že ta duše se takhle rozhodla a nechce, tak bude pokračovat dál v tom, co prostě chce, co chce zažít, co, co v čem chce dál vlastně pokračovat. Tak oni si tam budou pak nakonec tak vzájemně manipulovat sami se sebou. A až budou zase znovu ti, co budou manipulováni, i když si vlastně v té iluzi budou myslet, že jsou ti, ti co to jako vládnou, no tak pak taky pro mě dojde k tomu zboření vlastně tomu té jejich iluzi a dost pak nějaký jakoby ten pokrok. Každá duše to má jinak. Ne všichni si vědomě vybrali to, že se chcou transformovat nebo zažít ten vzestup. Mnoho duší chce prostě ještě zažít tu moc na té zemi. To se může týkat i, jakoby, i blízkých lidí, třeba v rodinách. Jo? Máme prostě úžasné rodiny a vidím, že někdo tam prostě nechce. Jo? A že to ani není jeho vlastně úkol, že on ještě chce si zažít úplnou tu, tu moc a tu, ty, ty finance a úplně prostě se to vykoupat. Jak kačer Donald, ale že to ta jejich duše potom touží, že oni to chcou. A ta svobodná vůle, prostě nemůžu říct, hele, ne, jako ne, jo? Tak, tak jo, tak, tak si to užij, ale není to v plánu už tady vlastně v našem galaktickém plánu vlastně s Gájou, se Zemí, tak vlastně vytvoří se další prostor, aby se to mohlo dál žít. No, když je to baví, tak jako proč ne, že když to potřebuju. Myslela jsem na doktora Strange, znáš ten film určitě, jo, jak se tam mění různý reality, co existuje realit. A že vlastně jsou reality, kde si můžou hrát, jak chtějí a nepoškozují tu realitu, v kterých se teď reálně žije. Přesně jestli tak. Jestli si vzpomínáš. Ano, že vlastně on něco tam nevím, něco dosáhl, něco chtěl vyzkoušet. Ano. A dali mu vlastně, dali ho do nějakého prostoru, že tady to zkoušet může, ano, protože to nezasáhne vlastně ten život. Tak, tak. A to je přesně ono. Tak jako lidi třeba jsou v počítačových hrách, které jsou velmi destruktivní. Naštěstí to nenarušuje nějakým způsobem velkým teda tu naši realitu. Mm-hmm. Přesně tak, jako kolik je těch paralelních realit a těch vlastně vesmíru a dimenzí. To podle mě jako lidským, naším lidském těle i světelným mozkem, naším vědomím podle mě nejde obsáhnout. Jo? To je vlastně tak jakoby nekonečno, že já věřím, absolutně důvěřuji vlastně rádi a všem, že absolutně ví, co mají dělat pro to, aby tohle se přesně, aby si mohli hrát. Tak přesně v tom doktorovi Strangeovi, to je úplně jako přesně, to si vystihla perfektně. To je přesně ono. Tak jak jako to vnímám, jak mi to bylo jakoby ukázáno, že oni to ani jako nerozeznají. Prostě v tom budou. Hodně jsem přemýšlela nad tím, protože nedávno zrovna ten film běžel v televizi, tak jsem hodně přemýšlela nad tím, že vlastně se dá pracovat s časem. To byl moment ve filmu, který mě možná ze všeho nejvíc zajímal. Tebe asi taky. Že vlastně měl stroj času, a který mohl ovládat čas. A já jsem si říkala, ne, že bych teda... Takže hned zítra za tom začala pracovat a vyráběla stroj času, to ne. Ale přemýšlela jsem o tom, že vlastně na všechno máme svůj vymezený čas. I to lidstvo, i ta planeta má na spoustu věcí svůj vymezený čas. Co se stane, když to v tom vymezeném čase nestihneme? Tak já teď to trošičku povolím, tu myšlenku. A sice slyšela jsem od více zdrojů, i sama mi to přišlo, že k 21.12. musí být očista lidstva v tom základním dokončena a že se potom uzavírá karma lidstva. Sice lidstvo bude fungovat dál, ale trošičku jiným módu. To je jako, když člověkovi, kdo to zažil, asi většina diváků ví, když mu skončila karma, když si odžil něco velmi bolestivého, tak se nadechl a začal si žít třeba své sny, své plány. Nebo aspoň normálně pokračoval v životě bez těch velkých těžkostí. A do 21.12. toto se musí udít. Pak najednou prostě se otevře brána, zavře se karma lidstva, akáše se něco stane. Tady se něco bude dít minimálně energeticky. A tak si říkám, já vím, že se velmi tlačí a
Co kdyby takové věci jsme vůbec nestihli? Co kdyby to nevyšlo? Je to vůbec možné, aby to nevyšlo? Aby jsme nestihli, protože prostě je tady ještě hodně, hodně práce a lidi žijou ve velmi silných programech. Myslím si, že je to možné. Myslím si, že i v té buněčné paměti něco takového máme právě zakódované. Jakoby já, když se na to nalazím, ty jsi to řekla teda napřímo, já jsem byla tak opatrná s těma informacemi. Tak já myslím, že už nemáme tolik času, přesně, tak jsem to trošku tak, zkrátila. Přesně tak, ale povídání dneska. Vnímám, že přesně, že už ten čas, kdy už ten čas nebyl, takže každá duše nějak v sobě má zakodováno, co to obnášelo a co se stalo. A právě proto to jakoby každý světelný pracovník nebo kdo cítí, už to prostě ví, že to nemůže dopustit. Ano. Že to prostě nemůže dopustit. A to je potom obrovský karambol, když se to nepovede, že? No je. To nestačí. No je samozřejmě. Je, a je to důsledek i pro jiné sféry vlastně kolem nás. Ano. Se vším jsme prostě propojeni. Ano. A mě překvapilo, kolik lidí jakoby i v ta iluzi, protože ano, já mám všechno, mně se prostě daří, já jsem na spokojená, všechny synchronicity, mnohým lidem mají prostě práci snů, partnerství, zdraví, všechno. A myslí si, že už jako tak jenom se budou vlastně nalazovat na to vyšší. A my tedy jsme měli lví bránu, tak jsem si říkala, to bude jako, že na, jako nádhera, byly tam to galaktické slunce. Ale první fáze zase byla 2 hodiny taková očista, takových věcí. A říká, no nemyslete si, že jste skončili. Čím jdeš výš, tím teďkom budou potřebné prostě tady ty opravdu velmi silné čistky. Takže já se vlastně připravuju tady zase tu podzimní práci, že jsem zase, jak jsem nebyla vůbec vidět přes tu koronu, tak teď už vlastně v plánu, jakoby, co mi chodí přesně, že vlastně semináře a tady toto všechno, že zase toto se prostě půjde úplně do těch zdrojových jako DNA a že to je právě teďkom, tak jako velmi prostě potřebné. Velmi. Teď se bude nejvíc pracovat, viď? Aby se to stihlo vůbec. A tak jakoby automaticky lidi, že to budou cítit a i třeba někteří, kteří vůbec nejsou duchovní, ale úplně jakoby budou s myšlenkama jakoby vnímat, jak to vůbec mají, jo? A bude to docházet i u lidí, kteří si prostě jedou ten svůj život, ale i na ně to bude velmi působit, že budou chtít přesně se jakoby očistit. Budou se chtít očistit. A osvobodit se. A jdeme přesně k tomu. Ta brána uzavře se, ano. Nová, něco to udělá. A přesně osvobození. Těším se, až tě pozvu příště a budeme se bavit o svobodě a o tvoření. taky se těším. A ať je to pro nás všechny teda těžké a máme i kolem sebe lidi, kteří jsou na tom opravdu špatně, tak prostě vemte tu sílu do těch vlastních rukou a prostě pojďme prostě za sebe a ukažme, co v nás je, že tu sílu tam prostě máme. No. Pojďme s tím něco konečně udělat. Moc ti děkuji a moc se těším na příště. Bude to už úplně v jiných energiích. Já taky moc děkuju. Děkuju moc i divákům, že podporují vás. Nás a vlastně všechny, že se to může dít, že to takhle můžeme sdílet. Ano. Tak jo, závěrečná rovinka, cílová rovinka. Pojďme do toho a měj se co nejlíp. Děkuju, ty taky, vy všichni. Díky. Ano.